labem pobočka v Liberci rozhodl v hlavním líčení konaném dne 10. května 2016 v Senátě složeném z předsedkyně doktorky Evy Drahotové a přísedících B.C. Hany Marešové a Mileny Hlávkové takto. Obžalovaný František Fejfa, narozen 3.1.65 v Jičíně, trvala bytem Kočí 92 okres Chrudim, naposled bytem do Vyrášova 881/18 Liberec 6, toho času ve výkonu vazby ve vazební věznici v Liberci bez pracovního poměru občan České republiky je vinen, že v přesně nezjištěné době od 19 do 21 hodin 12.5.2015 bydliště poškozeného v bytě 1+0 v 5. patře domu číslo popisné 1205 v ulici Úsila Liberec 30 Bratislavice v úmyslu obhatit se o věci vlastněné poškozeným a poté, co zvážel rozhodné okolnosti pro provedení činu, včetně doby jeho spáchání a použití konkrétní zbraně a to kuchyňského nože o délce čepele 9 cm, který si za účelem usmrcení poškozeného přinesl z místa aktuálního bydliště, 11x bodnul uvedeným nožem poškozeného Tibora Berkyho, narozeného 16.8.54, čímž mu způsobil zranění spočívající v bodné ráně na pravé straně hlavy, bodné ráně v pravé tváři, bodné ráně na pravé straně krku, bodné ráně v pravém boku, bodné ráně v levé paži, dvou bodných ranách do pravé části zad, jedné bodné ráně do dutiny břišní, třech bodných ranách do dutiny hrudní, z níž jedna zasáhla pravou srdeční komoru a byla bezprostřední příčinou okamžité smrti poškozeného Tibora Berkyho. Poté poškozeného zakryl látkovým přehozem a zbytok ke škodě poškozeného odcizil televizor značky Thomson typ 32HS2246C, výrobní číslo SMZ12170244491, včetně rákového obláček televizoru v hodnotě 4000 Kč. Dále notebook Acer Aspect 5742G červené barvy, výrobní číslo LXRLQ02018136230051 s myší a zdrojem v hodnotě 4000 Kč. DVD přehrávač Hyundai DV5X710, výrobní číslo 02608090407316 v hodnotě 500 Kč. Mobilní telefon značky LG, e-mail 35858201877511, včetně nabíječky, v hodnotě 500 Kč. Mobilní telefon značky Nokia 3110151963033975, v hodnotě 700 Kč. Kuchyňský robot značky Senzor SHB 4350, v hodnotě 100 Kč. Depilátor v hodnotě 50 Kč. Balíčku na cigarety značky Revol v hodnotě 50 Kč. 4 kg pracího prášku značky Lanza Color Max, 3 litry pracího prášku značky Pervol Like New v hodnotě 510 Kč, 2 dioptrické brýle v hodnotě 1600 Kč, zapalovač plynový v hodnotě 10 Kč, 2 krabičky cigaret Rite White červené v hodnotě 158 Kč, vodu po holení značky Adidas a vodu po holení nezjištěné značky celkem v hodnotě 80 Kč, drůbeží maso s mrazákem nezjištěné množství a hodnotě, blíže nezjištěné množství stravenek a svazek klíčů patřících poškozenému, peněženku s finanční hotovostí 4800 Kč, tedy věci v celkové hodnotě 17 058 Kč, který jiného úmyslně usmrtil po předchozím uvážení a spáchal takový čin v úmyslu získat pro sebe majetkový prospěch. Tím spáchal zločin vraždy podle paragrafu 140 odstavec 2, 3 písmo J trestního zákoníku a odsuzuje se podle paragrafu 140 odstavec 3 trestního zákoníku za použití paragrafu 54 odstavec 1, 2 trestního zákoníku a paragrafu 43 odstavec 2 trestního zákoníku k souhrnému výjimečnému trestu odnětí svobody v trvání 25 let. Podle paragrafu 56 odstavec 2 písmeno D trestního zákoníku se pro výkon tohoto trestu zařazuje do věznice se zvýšenou ostrahou. Současně se zrušuje výrok o trestu z rozsudku okresního soudu v České Lípě ze dne 4.1.2016 číslo 1.32.201/2015/137, jakož i všechno další rozhodnutí na tento výrok obsahově navazující, pokud vzhledem ke změně k níž došlo zrušením pozbyla podkladu. Podle paragrafu 228 odstavec 1 trestního řádu je obžalovaný povinen nahradit Všeobecné zdravotní pojišťovně České